Ke mně, pejsku. Kam se jen poděl můj pejsek? Ty jsi ztratil pejska? Jo, viděl jsem, jak si hraje v moři a najednou byl pryč. Měl červený obojek s rolničkama. Určitě tu někde bude. O, Kriste, pane. Je to ten nejlepší pes. Je světle hnědej a má bílou skvrnu ve tvaru srdce. Je mi to líto, ale... Já ho musím najít. A když ne jeho, tak aspoň podobného. Pes na prodej, pes na prodej. Kolik za něj chcete? To není na prodej. Hledaže by někdo nabídl dost peněz.